V minulém díle jsem se musel postarat o opilýho Tóra. Trošku tak nějak jaksi přebral. A taky se trošičku porval v hospodě. Tak já doufám, že dneska bude mít aspoň nějakou menší kocovinu a že dá konečně pokoj. Vidíte tím dalšího pokračování z God of War Ragnaroku. Dneska lidi splním tak nějak jednu věc, co už po mně chcete docela dost dlouho. A to, že konečně lidi dneska budeme dělat i vedlejšáky. Nevím teda sice teď jenom jaký, protože v tuto chvíli za Atrea já se nemůžu podívat na všechny vedlejšáky, co tady máme vypsaný, protože mám ukradl se. No, nevadí, tak či tak my se dneska mrkneme na nějaký vedlejšáky hned po týhletý misi s Atreem, což já doufám, že to nějak tě zvládnem. Samozřejmě, když tak nějaký vedlejšák možná ještě můžete čekat zítra, pokud se mi to podaří. No a co tak vím, tak v pátek by mělo být epické finále lidi. V pátek prostě bude konečně poslední díl, už to mám úplně kompletně naplánovaný, takže se určitě můžete těšit, že v pátek bude pořádně dlouhý díl a úplně totálně celý završení týhletý série. Tak či tak, my se do toho budeme instantně lidi vrhnout, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, mrkněte se když tak dole do popisku videjka na merch a samozřejmě se když tak mrkněte na můj Instagram, hoďte mi tam follow, budu se to moc rád. Nicméně ale za toho Atreuse se samozřejmě ještě můžeme mrknout tady někde všude možně kolem, i když počkej, já vlastně musím vytáhnout tu masku, aha, počkej, takže s maskou půjdeme tam. Teďko já teda na masku ještě v tuhletu chvíli jako zdaleka kašlu a já si jdu samozřejmě spíš ještě sebrat nějakou tady tuhletu čestku. Kámo, cože? Stříbro 3500, to si ze mě děláš legraci. To jsem bez legrace vůbec totálně jako nečekal, že tolik stříbra je vůbec možný jako nějak získat tady. No ne, že kompletně jako získat, ale prostě teďko jako najednou, víte co? To není honba za pokladem, ale prdla, jestli mě nezajímá, já prostě jako potřebuji nějaký věci. Asgardský ingot třikrát! A trpasličí ocel. Nice. Ten je, ok, no nicméně, jdeme teda se vrhnout, dávají se tohleto. Wow. 1000 stříbra! Wow, to je fakt nice. Nic, my máme jít teda tímhletím směrem a teda musím se přiznat, že to tady je opravdu totálně jako nádherný. Nevíš, nevím o čem mluvíš, jasně. Jasně, jak to, že nevíš o čem mluví? No, jak to nevíš? Prostě, před chvilkou si byl úplně totálně na mol, tak to jako, co k tomu říct, no. Ale dobrý, teď to dáme, pohodička, to bylo úplně totálně easy. Nemám z nich nějaký stříbro? Nemám. To je celkem škoda. Máme tady zase další cesty. Podle mě budu muset jít zase tudy, ano. Takže já teda vylezu nahoru. A další bedna, kolik tam bude? Kámo? Kámo? Další 3 litry? Proč mě přijde, že v tuto chvíli já dostávám z jakýkoliv bedny úplně totálně extrémní peníze kvůli tomu, že už je to příprava na boss fight, úplně totálně v finále, prostě chápem se. A myslím si, že prostě jako aby jsme prostě měli peníze na vylepšování, tak prostě teď dostáváme tolikhle peněz, to je fakt šílený. My půjdeme teda tady. Dá si. Myslím, že tě chci celou dobu nosit. Nejsem tvůj mezek, vážně, ježišmarja, to je poděs, prostě fakt ten Tor, to je hrozný, je v těch hře. No nic, týpek je jeden mrtvej, máme tady teda dalšího mrtvýho, ale tady máme dalšího týpka nějaký takovýho toho mága, když tak blbě řeknu. Počkej, tohle si vezmu, nebo co se tam říká, nevím, co tam jako říkal, ale okej. Okay. Pojďte, honem, Ingrid, pojď hele. Já hlavně doufám, že ta Ingrid mi zůstane, protože bez legrace, jako, je to super mečík. Takže já fakt to jako úplně plně doufám, že mi to zůstane, protože bez pecka. Od tebe. Prostě to najdi, lol. Ok, no, vyberujeme potom za chviličku teda masku, já vyskočím tady nahoru. My jsme vlastně odsud přišli? Jo, my jsme odsud přišli. Já, šmak, vlezl za mnou, bože. Tady mám právě totiž další stříbro. 900, kámo, easy. Teď mám skoro tisícovku teda, ok, z toho. A nic víc, podle mě půjdeme teda tady tudy. O což jo, hele, ukaž to. No jasný. Jak jako nejdřív musíš něco udělat? Co jako máš udělat? Ježiš. Ok, tak tohleto jsem nečekal, že tady se Thor v tuto chvíli teda vyzvrací. Fakt že ne, kámo. Teď můžeme jít. Jako vážně, kámo. No tak jo, tak to má to proflákni, ano, nádhera, nebudu chodit přes ty tvoje zvratky. Jak jako, že nevíš?
Povídej, no, povídej. Son of a powerful god with impossibly high expectations. How could I ever know what that's like? Tak já čekal, že mi k tomu něco řekneš, ale on k tomu už jako nic neřekl, no nevadí. Máme tady objevenou, oh, novou oblast. Dobrý, dobrý trik, no to je pravda. Ok, počkej, tamhle ty nahoru, nahoře, počkej. Pojď, ještě, odem, dostaň je. Střel po nich, krása, tak tamhle to je druhá, jasný. Pěkně, a teďko tady tohohle týpka, který je tady u mě, pojď sem, kámo. Pojď, hele, dodělej ho, pár hitů ještě. Ještě, no tak, Ingrid. Ještě, dobrý. Máme to, to jsou všichni? To bylo tak jednoduchý? Celkem jako čumem, že to nebylo nějak extra těžký, tyjo, jsem si myslel, že to bude víc těžší, no, nebo. Hele, pojď další stříbro, kámo, další 900, nádhera. Tamhle máme, nemáme, jsem si myslel, že jsou amfory. Z toho zase vyleze, no, to bylo jasný, kámo. To bylo úplně totálně jasný, tak pohoda, počkej, ne, musím se vyhybat. Jeho on hodil pěkně, no, pěkně. Ten tor se doma hodí. By se mega hodil ty krásu do nějaký bytek. Jako bez legrace. Tak boom, nice. Dobrý, tenhle už je skoro mrtvej. Dobrý. Vezmu si věci, díky. 120 stříbra pěkně. A sakra. Dobře, nebudu nic říkat, kam ale tečko? Bez legrace, já musím asi spíš teďko vyhodit, no vytáhnout tu masku. Že by tady? Jo, potřebuji to asi zničit. Znič to, kámo, vytáhni to svoje kladivo, hoď to tam. Nádhera. Tak, já půjdu zpátky, no zpátky, půjdu tady tím směrem teda. Bože, bude vždycky jak to, je něco v podstatě podobný jako Kratos, ten vždycky dá taky jako, tak jako mručí jenom. No a Kratos vždycky udělá jenom Kratos. A Thor udělá vždycky jenom Jedeže jsou si docela dost podobný s Kratosem, když to jakoby řeknu, no. Jako velmi zajímavé, no. Ale teďko jenom koukám, já můžu jako dvěma směry. Což se mi teda nežene, já moc jako nevím. Ne, jo, jasný, že vleze do něj. Kámo, to bylo mega, mega jasný. Počkej, tak když máme toho nahoře. Počkej, ještě. Tref se ho, kurňa. Hele, pojď ještě. Dobrý, aha, oni jsou mrtví, ale to nešlo furt nejistá. Já jsem si vypadá říkal, proč takhle jenom točí do něj. Dobrý, oni teda šli u tamtu, tak já jsem mrtvý teďko sem. No, kdo říká, že nemůžeme? By the way, já se vracím zpátky, protože nakonec ta bonusová lokace je tady. Jo, máte tady obří čestu, kámo. A zlatou ještě k tomu. Takže pojďme to otevřít, dostanu z toho podle mě docela dobrý věci. Co to tentokrát bude? Zahořklá veverka, runové přivolání. Pěkně. Jsem velmi spokojen. Toto můžeme zničit, z toho máme aspoň nějaký další stříbro do budoucna. Který ho teda nežne, ale máme jako extrémní množství. Na začátku tohohle videíka jsem měl 54 tisíc, jo. Kolik máme teď? 73! Aha, jak je kurně možný, já jsem za ani ne 10 minut nazbíral přes 20 tisíc, kámo. Můžeš mi to jako vysvětlit? Já to trošku jako nechápu. A tady mám další tisícovku, co? No aha, 1200! Tak já jsem teďko extrémně zvědavej, kolik ještě těch peněz já budu schopnej prostě získat za tohoto videjko, ty krásy, protože sorry, takovýhle prachy, to je fakt šílený, ale já jsem spokojený. Kdo by sakra spokojený nebyl, že jo, protože to je prostě paráda, kámo. 200 jsem teďko by dostal z jednoho toho týpka. Pojď sem, dobrý, pěkně odletěl, to musím tě znič. Dalších 10, ano, tak teďko můžu dodělat. Ještě, tak jo, už je no, tak nevadí. Máme teda tady zase všechny pomlácení, že super, máme konečně volnou ruku. Far from Evaldi's workshop, right? No. To zdá jako 13 dalších, tyjo. To je strašný, takových prachů. Já totálně jako nechápu, jak to jich tady dostáváme. Hele, nový region, Bledé louky. Co jako zajímavý jména. Ne! Kurňa, prastarej lidi. Jak se mám zbavit? Mám doma do něj střílet, nebo jak to jako vidíte? Já jako teďko v tu duchu nevím vůbec. Kurňa, kámo. Jak ho mám dostat? Otevři se!
Kurňa, ale já jako... Kámo, já třeba vůbec totálně nevím, mám úplně minimum hápek, kurňa! Co teď? Já jako, že nemůžu po něm prostě nic házet, tak já prostě jako teď fakt nevím. Takhle? Vypadávají z něho ty věci, které po něm můžu házet? Ne, nevypadávají. Tak to je trošku divný, ne, kámo? Já fakt jako bez legrace nevím. Já jsem v řeti. OK, použijeme vlka. Pojď sem, dej vlka, dělej. Ještě. Ale kámo, já mu nic neubírám. Co to je za blbost? Proč to nefunguje? Jak tak vypadá, budu evidentně asi potřebovat ty kráso pom... A R3-ku! Pojď! Aha, no tak to jsem fakt jako moc udělal, no. Já budu evidentně asi hodně potřebovat teďko pomoc právě od Thora, protože sorry, ale já nevím, jak ho mám porazit bez toho, aniž bych... OK, tak Thor ho dostal. problém vyřešen, to máš pravdu. No nic, já jsem jako si myslel, že teda ho budu muset porazit já, no a díky bohu porazil ho Thor teda, protože to nešlo. Jak prostě nejste Kratos, tak to nedáte. Nebo já nevím, že to aspoň tak teďko přijde. A můžeš mi vysvětlit, kudy mám teda teďko jít, protože já teďko vůbec... Že by tady někde? Ale musíš to zničit, Thore. Ale já musím jít tím směrem, kámo, ne tady tím. Dobře, tak to bude hodně zajímavý, kámo. Máme teda bojovat, jo, ale já teďko teda s těma bojovat teda nechci. Nebo, já nevím, možná jako do bonusové lokace jenom, to je všechno, jako jo. 3500, kámo, wow. No dobrý, tak jdem dolů, no. Co mám s tebou teda, kámo, dělat, myslím, že to spíš jenom obíháme, ale dobře, no. Hele, tady něco, bonus, peníze? 1200, kámo. A co tady máme ještě na té druhé straně? Že by tady nějaký ještě bonusy byly? Hele, třeba tohoto, to zase budou nějaký prachy. 900, ok. A dole máme čestu. Velkou čestu. Ze který podle mě budou aspoň nějaké ingoty. O což jo? Asgardský ingot a trpasličí ocel. Nádhera. I don't need you to solve my family problems for me. Just find the mask. Let's get out of here. Up this way. Looks like there's a path. Okay. Nechci prostě, abych řešil za něj jeho osobní problémy, no. Dobrá, nebudu je řešit. A co se dá teda dělat? Out here without Fabio looking over your shoulder. Well, yeah, I guess. It's different from what I'm used to. In a good way. Tak jako aspoň něco, no, ale tak jako... Kratos je Kratos. Looks like we gotta get up that cliff. I think we... No thinking. It's better when I know it's gonna happen. Jo jo, teď už to věděl, teď už to předpovídal, že jo. No jo. Ale dobrý, tak jsme teda tady a nebudeme už blízko toho, protože mi přijde jako kdybychom byli už nějak jako blízko té poslední části. Nebo aspoň jako to tak jako mě to tak přijde, no nevím. Maybe. I can check. Počkej, co je teď to? To je zase... Wait, já vím, co to je. Ne, to jsem nechtěl udělat. Runový útok jsem fakt teď nechtěl, no nevadí, no. Počkej, pojďme udělat ten runový útok. Dáme si teď hezky sokoly, ty nám pomůžou hezky v boji. A... Příliš jednoduché. Jako nechci říkat na to, že to je teda příliš jednoduché, jak on teda neudělal vůbec jako nic, jo. Tak to je teda fakt skvělý, že jo. Takhle, vezmu si stříbro a jinak tohleto je lidi zase další teda boss, jo, který potom teda samozřejmě můžeme zničit, ale teď na něj prostě kašlu, protože to bohužel může vyvolat jenom Kratos, takže díky božná bohu, protože já vím, že bych ho stejně nedal. Vím, že už jsem jednou zkoušel několikrát jakoby nějaký takový tady minibose, ale vím, že jsem to ani jednou nedostal, jo, prostě já nevím, já na ty bose asi nejsem stavěnej. Prostě nejde mi to, jo? Já prostě vždycky chcípnu, to je úplně nejhorší. Ale nic. Au. Já jsem si myslel, že už jako tady něco bude, ale evidentně zatím nic. Takže má tady tyhle ty zmetky nějak prostě pozabíme. Tady máme tohohle týpka ještě, počkej, takže já vezmu sem a jo, že hrajte si. Já si zajdu sem a vezmu sem tu nějaký další věci, teda doufám, že mi to povolíš. Ne? Nemůžu, jo. A až teď. OK. Tisícovka stříbra se hodí prostě, no. To je paráda. Takže teď tím směrem. Thor, I hope everything goes okay when you see Sif and Thrud again. Well, hoping is better than thinking. It's a start. Je to začátek.
Okej. No, dobrá, no. Jako, v podstatě ano, má pravdu, jako je to začátek, no. Dobrý, hele, pojď, pojďme tady po zemi, ještě tam samozřejmě nějaký ty nemrtví, už se pomalu dostáváme tam do nějakého, nevím, hradu? Nebo do něčeho, víte tam, protože tam se prostě asi máme v tuto chvíli dostat. Je! Yeah. Týpek elektrický. Už není. Chtěl jsem říct, že možná tady ještě něco najdem. I když spíš teď, jak na to koukám, tak to vypadá, že tady nejdu teda vůbec nic, jo. Takže tady asi nejspíš nepůjdem. Musím se teda dostat teďko se tady nahoru. A bude tady něco? Počkej, to tady přijde dosti divný. Prostě tady sakra tolik těch neštítů, těch mečů. To se mega nelíbí. Hele, tamhle! Žeby! It's here. Musíš klikat očko, kámo, dělej! Klikej ho, makej, makej, máš poslední část? Gotcha. That was close. Thanks, Thor. Wasn't about to lose that map. Loki, you did it. We are on the verge of great things. All of our work together. You're welcome. I'm sorry. You are here. Why? His father murdered Heimdall. Forseti has proof. Take him. No. Leave him alone. I command it. You said no more Aesir blood would be spilled. You said family comes first. You don't think that this is retribution for him being here? He's put your granddaughter in danger. He's made your son miserable. Loki didn't kill Heimdall. His father did. Your daughter is old enough to make her own mistakes. And your husband started drinking again, all on his own. Dismissed! You two, a word. Can't you see what's happening? He's not protecting us. Magni, Modi, our boys. We used to tell them stories by the fire. Do you remember? We would carve those wooden horses. We would play and laugh until the sun sank and they fell asleep in our laps. They were thrown at the Allfather's problems like brittle knives to a mountain face. And for what? What if Thrud's next? My father against me, my daughter. I have no idea what's happening. You know, I finally thought of something I can teach you. Hey, stand down! Sindri better be right. Where are you? Sindri, you sure know how to plan an exit. Atreus. Yes, takže máme teda tu masku. Got out just in time. Pretty sure I burned my bridges in Asgard, though. Wait, why were you out here? Sindri told us where you would arrive should you find trouble. Oh, thought you might have been exploring without me. No, lad. Your dad was just concerned. Though, now that you mention it... Lemire. Brother, please. It's all so crowded and tense back home. Don't you miss the three of us out finding our own adventures? Putting off the inevitable. Exactly! It's not the worst idea. I do want to show everyone the mask, but it'll keep. Přesně tak, ale to počká. A to znamená, že v tuto chvíli lidi půjdeme dělat vedlejší mise, na který jste celou dobu čekali a celou dobu jste mě o ně prosili. Takže se mrkneme na nějakou vedlejší misi zaprvé tady na tu veverku, protože ona právě tady má pro mě nějakou vedlejší misi. Tak se na to jenom mrknout schválně. Přerostlej. The branches risk getting too heavy and falling.
which is not ideal considering they hold all the realms. I am no gardener. What an absolute shock. No, I do not require any horticultural skills from you, but I would ask that you keep an eye open for the stags of the four seasons. They normally graze upon the tree and keep it tidy. Unfortunately, Bitter decided it would be funny to trick Arrogant into releasing them. If you happen to find the stags during your travels, I would greatly appreciate assistance in bringing them home. I would have one of my spectral squirrels do it, but they, well, keep eating the feed I give them. Consequence of it being the most delicious food in all the Nine Realms, I suppose. Speaking of, here, take some feed. Once you've found a stag, the feed should calm them down. Then one of my spectrals will guide them back here. And, don't eat the feed, please. Chicken to release them, but I am in fact not chicken-like whatsoever. So as you can see, I have no choice. Yes, of course. Dobře. What else could you have done? Dobře, vezmu si teda to krmení. Fimblewinter prevented the stags from returning, and now they have long since scattered to parts unknown. It was worth it. Bože můj, OK. Fakt bych říkal, že budeme mít takovouhle vedlejší misi. No nicméně, ale Zakrata se teda se už teďko konečně můžeme podívat, jaký máme teda vedlejší mise, co jsem třeba udělal nebo neudělal, no chápeme se. Tak či tak, tady máme služby a můžeme se na to mrknout. Máme tady stále si Grunninu kletbu, jo, a já si říkám, že by to bylo celkem docela fajn to jako udělat, nicméně dostaneme za to docela málo expů, jo. Já jenom koukám, co je asi jako nejlepší pro jako na ty expy, jo. Co tak jako koukám, tak asi nejlepší pro nás bude dneska jít na tu Sigruninu kletbu, jo. Myslím si, že by to mohlo být celkem docela fajn mrknout na to, takže pojďme se na to mrknout, musíme jít v tuto chvíli teda do Midgardu. Tam jsme teoreticky v Midgardu jakoby ani jako nějak jako nebyli moc, takže aspoň si to tam můžeme projít pořádně. A koukám, ta kletba je teda v tuto chvíli tady v těch místech. By the way, mám tady dokonce i další nějakou ještě to misi, to je Králův hrob, což by mělo být teda, jo, já vím, ten mini boss battle v podstatě, když to tak blbě řeknu, který jo, jsem tak nějak jako ještě neporazil a je docela dost těžkej. Takže se mrkneme na tuhle tu věc a já doufám v to, že to bude dobrý, no. Jo, přesně tak, my se na to dneska mrkneme a hlavně ještě teda pokud někde potkáme nějakýho strpaslíku, tak si samozřejmě ještě upgradeujeme armor, protože já jsem konečně získal právě nějaký ty asgardský ingoty a vypadá to, počkej, můj, to je rovnou tady, tak wait, tak já si jdu rovnou upgradeovat armor a věřím tomu, že to bude fakt naprostá pecka, když budu prostě teďko nejvíc upgradeovaný. Počkej, já můžu čeple chaosu za prvé teda vylepšit, protože to máme teďko na level 5. To je mega dobrý, teď se to bude mega hodit, že jo, mít nějaký ohnivý věci. A pak můžu dokonce i kopí, ne, nemůžu kopí, ale můžu si vyrobit lepší tady ty věci. Obrana 25 a obrana 18, jasně, a vitalita, nebo to štěstí se teďko vymění akorát, jasný. A pak je tady, počkej, to je už úroveň 6, jasně. A tak vidíte co, já si tam dám asi tady tu obranu, to je ten bodec, bojem zocejí Sauroter. Dobře, a vezmeme to teda a jo, za ty moje prachy to krásně rovnou uděláme, rovnou si to i equipnem, rovnou to můžu i vylepšit, ale zatím to asi vylepšovat nebudu. Místo toho já si teďko spíš vylepším právě samozřejmě to, co můžeme mít na sobě, takže máme tady ten Lundin ztracený Kyris, můžu si dokonce vycraftit i nějaký jiný věci. Giprumauk prstní Kyris, jasně, to zatím ne. Zatím jako co jsem tak koukal, fakt ten Kyris, který mám na sobě, tak ten je opravdu v tuto chvíli nejlepší až do 7. úrovně a další potom až od té 7. úrovně jsou tady potom nějaký jiný armor, který teďko v tuto chvíli fakt udělat nemůžem. Nic, já si vytvořím teda to samozřejmě teda ten armor a mrknem se, co vůbec potřebuju zase asgardský ingot zase zpátky jako nadál, no. To jako fakt v tuto chvíli mít asi jako nejspíš nebudu. Já si teda dám samozřejmě ještě vylepšit tohleto, ano. Mám teda zase další dva ty asgardský ingoty do toho daný. A ještě si vezmeme výstroj na pás, to si ještě jaký krásně vylepším, ať to máme prostě hezký. A mám to, počkej, to mám dokonce už na level 7, jo. Aha, tak s tím se nepočítal, ale jo, to jsem rád, tím pádem už to teda nebudeme upgradeovat a můžu upgradeovat ještě něco tady. Ne, to mám taky na sedmičce, ok, jenom tu výzbroj na hruď nemám. Ok, takže když někde najdu dva
asgardský ingoty, tak budu nejvíc happy, protože budu moct si potom prostě vylepšit co nejvíc, že jo, ten můj Kyrys ještě, jo, to bude parádní. Ale teda nechci říkat, docela to spolklo moje peníze, jo, protože v tuhle tu chvíli mám už jenom 40 tisíc, což je docela dost málo. Takže doufám, že vyděláme nějaký jako nový prachy. Dostupné zkušenosti, mám jich docela dost, mám 15 000 zkušeností, takže já se ještě mrknu na nějaký tady nový kombíčka, co bychom si teda mohli vylepšit. A já jsem to tak nějak trošku jako teda vylepšil, nějaký ty dovednosti jsem si přidal a já se chci v tuto chvíli, ještě než se podíváme teda na tu vedlejší misi, mrknout tady na tuhle tu lokaci, protože pokud si dobře pamatujete, tak já jsem tady trošičku chtěl totiž jednou porazit právě nějaký nepřátelé a moc se mi to teda právě nepodařilo. Takže pojďme si dát hezky teda druhé kolo na zárek. Kámo, teď nebudou mít nejmenší šanci, protože oni jsou na levelu 4 a jako já v tuhle tu chvíli už jsem jako daleko lepší než oni, takže kámo, tak ty jsou úplně totálně nejvíc, úplně totálně mimo. Kámo, ty jsou tak nejvíc mimo, ty nemají nejmenší šanci. Wow, paráda, tak teď jsem mega spokojený, protože sorry, teď je úplně nádhera. Teď je to úplně nádhera. Takový damage, tak kolik jim dávám. Prostě to je takový to, že jste se vylepšili úplně nejvíc, co to teda jako šlo zatím v tu chvíli. A oni vám vůbec nedávají za prvé žádný damage skoro, nebo jo, v tu chvíli mi teď se to ubrali, ale promiň, oproti tomu, co to bylo tehdy, tak jako to se s tím nedá vůbec srovnávat. Dobrý, ale ty nic, já teda samozřejmě tady nějak všechny teda jako dostanu, vezmu si jaká sekeru, protože se sekeru mi to fakt jako baví asi víc tady s tím přístupem. Oni jsou teda právě jako takový poloohnivý, takže jo, možná se to na ně hodí jako víc. A vlastně půjdeme asi spíš dál, no. Vypadá to, že jsem je teda dostal úplně kompletně všechny, takže si pojďme sebrat tady tu bednu. Asi jo. OK. Rád bych je vyřídil, OK. To se mi docela líbí. Máme novou službu, OK. Takže pomalu jistě, pokud teda nějaký, samozřejmě nějaký tyhle ty válečníky na to najdu, tak samozřejmě bych tak můžu dostat. Koukám, že ještě další tři tábory bychom teda potom teda měli jako nějak potom zničit, takže to si myslím, že by teoreticky jako neměl být problém, pokud je samozřejmě někde najdu. Ono to teda ne, že ne, ale to vyznačuje právě to, že tady jako uvidíme vždycky nějaký obří oheň, takže zase mi to podaří někde nějaký najít. Dobře. Nejte jen špína, ne, nedostup ti kamovou si, fakt že ne. Co to je, co jsem to našel, nějaký artefakt? Rukavice návodného světla, výstrojní na zápěstí, cože? Hustý. Jsem třeba nečekal, že tady můžu najít takovýhle nějaký jako armor. Paráda. Pojďme vyračovat dál, já teda zajedu. Počkej, co je vůbec tohoto? Ne. Už zase náhrobek. No dobře, zkusíme to hodně, jo? Nic neslibuju, ale zkusíme tady ten náhrobek teda udělat. Zkusíme porazit toho bose. Jde má to. Strč to tam. A jde má to. Co se spavne? Ježišmarja. OK, to bude hodně zajímavý. Wow, OK, no to jsem třeba nečekal, takovýhle útoky. Cože? No tak to bude hodně zajímavý. Kámo, vyhýbat se takovýmhle útokům? Co to je sakra? Pojď sem, pojď sem, pojď sem, vyhni se, vyhni se. Pojď. Ale už jsem teďko udělal větší damage než předtím tam tomu králi, takže jako věřím tomu, že to půjde možná lépe. Ale nemyslím si, že bych asi vyhrál, no. Myslím si, že ne, no. Zvlášť kamo chtěl dělat hlavkama, to jste se podělali, ne? Vůbec kámo, teď furt ještě na to nemůžu. Já mám koukám, co je to tamhle nahoře, vypadá to jak nějaká lokace, do které jsem se asi neměl ani dostat. Jaký zase artefakt? Nová sada artefaktů, hlavně i bedna, jo? Týrová krypta. Ležisko z trusky a stříbro, pěkně, nějaká dvoustovečka, takže docela fajn. No nic, my samozřejmě teda naskočíme na ty vlky a jdeme už na tu vedlejší misi lidi, jo. Prostě půjdeme se na to mrknout na tu Sigrun, na tu Valkýru, protože na to se mám mega zvědavý. Kam můžu jít teď tím směrem? Bo jak se to mám dnesku v tu duchy třeba jako dostat? Vidíte to sami, že tamhle něco teda je? The warriors who sailed their landscapes across the realm in search of new lands to conquer. Počkej, nemůžu dostat, sakra. Jak se mám dostat, prosím tě, tam na tu druhou stranu? Na 100% tady bude určitě nějaká možnost, jak se tam dostat. Určitě nějak z druhé strany, ale...
třeba jako vůbec totálně nevím. Tady tudy jako na 200% určitě ne, no. Fakt jako budu muset přijít na nějakou úplně super cestu, ale fakt nevím. No, to nevím. Co jsem to našel? Peníze? 1600, kámo. Mega, to se hodí pěkně. Ale počkej, mě přišlo jako kdybych tady normálně našel cestu zase tady tudy, ale bohužel jsem teda cestu nenašel. Místo toho, tamhle koukám, že tamhle to můžeme zničit. A já můžu vystřelit teda z druhé strany, tady po tomhletom zvířeti a získat z toho nějakou special věc, takže to si vezmu. Ale tamhle je ta příšerka, počkej. Hop. Pěkně, dobrý, nějakou special věc tam vidím. To jsem tady schválně získal. Kamenné dřevo, trpasličí ocel. Ještě něco? Nějakou runu, ale štěníkov, ok, no ale to jsou věci, které prostě se hodí, že jo. Já na to koukám, tak já, kdybych to, jak kdybych to prostě přešel, to je pěkně takový napr teda. Co je to tady? Zvířecí instinkty, úkryt nájezdníků, ok, tak teďku tohoto přesně řešit jako nechci, ale koukám, že ještě něco je vedle mě, hele, já nevím, proč, ale dneska mi baví lidi strašně objevovat. Co je sakra tohle? Oh, co je tohleto, kámo? Nenávistná nějaká, co to kurňa? Vete, ok, dáme mlhu, dáme mlhu, dáme mlhu, pojď, boom. Dobrý, já hořím, no to je úžasný. Prej, to mi ani nepřijde, nebo co to tam sakra teďko zamblel? Ok, pojď, hele, šup, dělej. Musí ho zničit, kámo. Jo, makej, ještě pojď, hele, udělej speciální runu, ještě nemůžeš, počkej, tak kopí, pojď, dobrý, tohleto, hoto tam, a ještě tohleto, počkej, já potřebuju, hoto, honem, ještě super, a tohleto, a ještě pojď tohleto, yes, kámo, vezmi si sekeru, ne, bych zpátky, pojď sem. Nice, ještě můžeš. Pojď, kam aspoň takovýhle minibosy dneska musím dát. Neříkej mi, že ani takovýhle minibosy nedám. Počkej. A bum. Zničí to teďko na něj všechno? Ne, kurňa. Děláš si s mě srandu? Ne, kámo, já ti říkám, že já ho dám. Já ho dám, i kdyby mi to mělo stát tadyhle ten podělanej, ten kus kamene, tyjo, zdravotní. Pojď sem. Počkej. Běž do ajzu, dělej. No, nice. Mám to, parádička. Hele, pojďme sebrat ty věci. Mě by mě zajímalo, co z toho dostanu. Královské uhlí, prach světů. Nice. Takže máme všechno. A stříbe jenom 5 kg, to si až legraci, ne. To je hrozný, tak málo. A jiskra chaosu. Nazbírej jich 6 a obnov tak jejich skutečnou podobu. No, bohužel pamen chaosu, bohužel stále furt nemám, no ale mám teda 2 už, jo, já jsem proti těch jedné věci už jednou bojoval, ale ta to byla teda daleko těžší, teda aspoň mi to teda tak přišlo. No nic, my jdeme teda konečně na tu vedlejší misi s tou Sigrun, s tou Valkýrou, ale nevím, zatím mě přijde, že jsem teda jako doposavat jakoby nenašel tu cestu k tý, jo, protože, počkej, možná tady? To je to správná cesta? Ukaž mi tu mapu. Jo, vypadá to, že tady toto je asi správná cesta k tomu, takže paradička. Jsem rád, že jsem teda konečně to našel, takže jdeme tady tudy, no. Nice. Obejdem to. A nějaký poznatky, Mimire, co? Já vím, že tady jsme tehdy byli s Atrem, že jo, s tím, ježišma, jak moc se jmenuje, s tím trpaslíkem, bože můj. No, tak prostě jsme tady byli, že jo. A konečně tady můžu, ježišma, ne. Ne. Co to kurňa? Děláte si ze mě srandu? Tak jo, jdeme to. Kurňa, ok, pojď hádal jim tam hoď. Hop, pěkně. Už nebudeš hořet, nebudeš sledovat tě lej. Běž do lejzu, pojď, hele. Hezky, pojď ještě. Tak, skvělý. Hele, vezmi si mě hápka, jo, budu nejvíc spokojený. Super, kdyby mě netrefil, tak by byl ještě spokojnější. Pojď sem. Onem. Vyšli sokoly, pěkně. Nice, hele, pojď, zapal ho. Tak, ještě kousek, E3-ku. Nice. Máme prvního za sebou. Ještě by to teda chtělo toho druhého, takže ne, no. Pojď, hele, trhním mu tím krkem a jdem teda na toho druhýho. Pojď sem, mu to hezky, tak hezky čekal na to, než já si začnu šímat. Víš, ten je hodnej. Ja. Dělej, dobrý, štít, tak pojď, ještě, poznova. Ještě, boom. A tím ho doděláme.
Dobrý, možná jsem nemusel dávat tu ultimátku v fozovkách, ale co se dá dělat. Parádička, máme oba dva ho teda konečně z krku, jsem mega spokojený, podle mě ještě nikdo nebude, kdo by si mě teda chtěl všímat, takhle. Ale já můžu zapálit teda tady tohleto. A tím, že to zapálím, tak konečně se dostanu tady k těm věci. A hlavně, co je tady tohoto? Neříkám, ještě bude nějaký armor zase. Jo, takže jo, chránič boku návodového světla, no pěkně. Nevím, co to je za armor, budu se nej muset ještě podat, jestli je dobrý nebo ne, když tak mi lidi napište do komentářů, jestli ten armor je dobrý. Ale mega by mě to zajímalo, jako jestli se opravdu jako vyplatí nebo ne, ale pokud to je fakt skvělý. Dobře, jste něco jako zase vysvětlujete. Okej, no teď mi jaká jenom řekněte, kudy se mám teda dostat dál zase k tý Seagrun, nebo jak ona se jmenuje, že jo? Já totiž tu chvíli teda vůbec jako nevím, kam mám jako jít. Vypadá to, že jsem šel celou dobu asi nejspíš špatně, takže já budu muset jít zase zpátky. A tyhle ty příšery jsem tím pádem nemusel vůbec zabíjet, no tak to je úžasný. Jako, kdo to sakra měl vědět, že jo? Já si jsem měl legraci, že jsem to měl zapálit kompletně celou dobu tady? Jako, kdo to měl sakra tušit? To je strašný. Co sakra... Tohle? Okay. Jako... Vypadá to velmi zajímavě. Uh-oh. Co tady ten týpek? No tak pojď sem. Jako, trošku jsem jako nepochopil, co tady sakra jako dělal. Ale když už, tak už kámo, jo? Já už to úplně totálně vidím, že byste jen po mě potom šel, takže jo, ale rovnou se jich aspoň zbavíme, co tady ten týpek nějaký obr, kámo, to je mega špatný, dobrý, už nebudeš ledovat tělej, tak, pojď sem ještě hezky zezadu, kámo, počkej, já ti dám ohýnek, jo, šup, Marti, si tě hezky tady zapálím, a vypadni, ne, nic takový, jo, ještě, vyhybej se. No ne, už ho doděj, tak, obra dodělej, šup. Pojď sem. Nice. Jeden obr hotovej, ještě tady máme teda pár jich teda, takže jdem po nich. Hele, máme hotový. Co se teďko děje? OK, byla princeznou, jo. Zajímavý, by the way mám tady docela dost beden, jak tak koukám, a tam vzadu je nějaká zlatá bedna, takže to by se mi celkem hodilo. Hele, já si vezmu tohleto, tam koukám, že mám zase ten zvon. Což teda budu muset nějak jako dát dohromady, protože tady mám jeden zvon, protože toto můžeš prosím tě zničit. Zjistíš to? Ano tak, Atreusy, ty se musíš dostat na druhou stranu, co? Já, ne, počkej, možná tady, hele, nějak to uděláme. Musím tě střelat tam. Proč to nefunguje? Ty se musíš prostě dostat na tu druhou stranu, co? Já tomu věřím. Počkej, tak tím pádem, můžu toto vytáhnout nahoru? No jako na 200% tady jiná cesta, ale... Počkej, jak to mám trefit? Protože tady je další ta blbost, že jo? A já nevím teď, jak se k tomu mám dál dostat. Možná tudy by mohla být jiná cesta, takže já v rychlosti vylezu teda nahoru a pak teda ten zbytek, který ještě nějak teda samozřejmě jako dokoukáme, nějak to tady jako ještě promrknem potom, protože tam to teda vypadá, že by tam mohlo být docela dost věcí. Oh, OK. Tohle jsou jen výzvy další kentauřice, nebo to je nějaká ta lovkyně, že jo, zase. Ta úplně totálně mega otravná lovkyně, bože můj, ale dobrý, ale je furt jako level 4, takže by to nemělo být problém, že jo, jí dostat. Přece jenom, jak to koukám, fakt jako nedává nám to nějaký extra velký jako damage. Takže za to jsem celkem rád. Podválím si z této tyhle čepele chaosu. Přece jenom bude to možná jako lepší tady s nima, protože oni jsou tady zase ledový zmetci. No tak, vyhybej se. Ještě tady ty ledový zmetky, prosím tě, musíš dodělat, hele, jo? Počkej. Pojď sem. Nic takovýho, hele. Hop, bum, teď máš. To si nech. A dva jsou dodělaný. Skvělý, teď jenom tu pipinu. Ještě kousek. Pojď sem. Hop. Užij si tohoto. Díky. Tak. To by měl zaměstnat, že jo? A mám to vyřešení. Nice. Je mrtvá, konečně. A všichni jsme spokojený. Mám to. Nadá. Hlavně z ní získám další věci, že jo? Velkou pokladnici. OK. Jenže to schovali. Aha, no to je fakt úžasný, no to chceš slyšet, ty krása, no.
Ah, jaký to, že se někam prostě vlečete, říkáte si, jo, tam bude určitě poklad a pak ve finále, tak prej ne, no. To bych byl fakt dost naštvaný teda. My se musíme dostat teda tamhle nahoru a vypadá to, že teda se asi nejspíš nikam pak jako dostanem, že by tam fakt jako něco bejt mohlo. Hlavně my musíme získat nějaký dva klíče, jo, abychom teda se potom mohli dostat ještě dál. Takže myslím si, že dneska tu vedlejší misi asi tak či tak nedodělám. Myslím si, že bychom ji ještě tak mohli dodělat jakoby v příštím díle. A co je tohle to, prosím tě? Here's the other staircase. Nevím, proč jsem tohoto sakra jako teďko udělal, ale dobře. Jsem asi spokojený. Já fakt teď nevím. Ale toto můžu otevřít, protože my jsme teďko z druhé strany. A my se můžeme v tom případě teďko vrátit se zpátky a získat si aspoň ty dvě čestky. Teda doufám, že to jsou jenom dvě česky, jako by měly by to být dvě česky, no tamhle ta zlatá a tahle ta druhá, no. Ale jako už se tam doposlovat furt, ale nevím, jako, co tam jako mám s tím dělat, tak asi teďko v tuto chvíli teda nic tady neudělám. Jenom si říkám, co tady s tímhletím, kámo, můžu vlézt nahoru? Co tam? Teď jsme to teda odtáhli. Můžu se někam teďko vydat? Já přijde jako, já trošku nechám, proč jsem odtáhnul, no. Nevím, řešit to nebudu. Jdeme teda dolů a jdeme teda dál, aby jsme teda zjistili, kde je nějaký ten klíč. To jsme chtěli. Kdo to měl sakra tušit, že se jako dostaneme prostě jako na druhou stranu, jako kámo. Kdo to fakt měl tušit, jako nevím. Já jsem to fakt netušil, no. OK, tak pojďme tady kompletně se všichni teda dostat. Myslím ti hlavně, musíš po nich střílet, jo? Střílej po nich, kámo, dělej. Ještě. Hele, jedna. Teď máme druhou. A tamhle ještě jedna, jo? Takže šup, dodělej. Krása. Jsou tu všichni. Hele, já se vezmu tady samozřejmě tu zlatou čestu, o který jsem teda mluvil předtím. To je skvělý, že konečně si ji můžu získat. A co to bude? To bude ten klenot? Yggdrasil? Jo, já vím, k čemu je ten klenot asi už. No to je jedno. Nikdy se nezmínila. OK, prokleté jméno. Takže v tom případě už něco víme nového? Nebo se mi to jenom zdá, že víme něco nového? Asi nevíme vůbec nic. To jsou další básně, ne, kámo? Ne, co to je? Říční říše? WTF? Novej poklad, pěkně. Tak si samozřejmě vezmu zase další stříbo. Kam, 500? Nice. A ještě bych chtěl teda jako zajít teda tady tím směrem, protože konečně aspoň si můžeme otevřít tady tu bránu. A jo, počkej, klíč. Kde máš klíč? Kde máš klíč? Haaa! Když máme jeden z těch klíčů, tak paráda! No páme, jsme potřebujeme dva, že jo, ty k té kryptě. Jo. Je rozbitý. OK. No nic, teda já tady teda hodím samozřejmě po tomhletom právě nějakou tu sekeru. Pak to hodíme tamhle. A pak se přesuneme sem a hodíme to tam. A nebo že bych to hodil odsud přímo všechno, to bych možná tady vždycky taky mohl. Tak počkej, hele. Aha. Já tam je dohodím. Tak jo, kdyby minutku, já to tady tak nějak teda naházím. A vrhneme se teda do té česty, protože já budu mega spokojený. Hele, šup ještě. Ano, a na potřetí. Ne, no tak. Je to? Spíš ne, co? Kámo, jak to, že to nestíhám? Jeden ten danej furt neustále teda jako zní. Což jenom jakej? To je tenhle ten zní hodně dlouho. Problém je největší v tom, že tenhle ten zní hrozně krátce. Ještě? No tak, dodání tam. Už? Ne, ještě kousek. Jak to, že to furt nestíhám, kámo? No konečně, hurá, konečně to mám otevřený, prosím, kámo. Ať tam je jabko. Ať tam je... Tak tam jabko není, skvělý, já potřebuji jabko, abych měl konečně větší hábka. No tak nic, no, co se dá dělat. OK, takže tady tu kopku jsme teda s tou Sigrun teda udělali a... Co říkali runy? No. King named Helgi. Seems they were madly in love. But her parents wouldn't let them marry. Must have been hard for her not to marry who she wanted. I imagine so. To je jako možnost, no. Co si budem? Tak či tak, lidi, tady já bych to asi dneska ukončil. Myslím si, že to je opět takový jako ten ideální čas. Do vás vám video líbilo, pokud ho dáte like. Příště budeme pokračovat dál u T-Sigrun a půjdeme samozřejmě zase dál v příběhu. A pak už tady máme krásně pátek a zakončí této série. Takže doufám, že se vám video líbilo, dejte určitě like.
a uvidíme se někdy příště. Zatím, čus.